Gameplay. Ahoj, já vás zdravím, tu je Getfire a vítejte u mého prvního solo videa. Za mě opravdu sám, nikdo jiný tu není. A jak už jste někteří možná poznali, jedná se o mod do Minecraftu, je to Pixelmon mod, odkaz na stažení bude v popisu videa. Jak už název napovídá, jedná se o Minecraft mod, kde budete moci volně chytat Pokémony. Je to něco na způsob Pokémon Fire Red lomeno Leaf Green v Minecraftu. Je to opravdu hodně podobné, ale v pozdější fázi hry to upadá do monotónnosti, jak si později ukážeme. A myslím, že už nebudu déle povídat a začneme hrát. Na začátku se vám tu objeví 15 Pokémonů, ze kterých si můžete vybrat svého začátečního. Já si asi vyberu tady Charmandra, protože ti to už jsou úplně oškliví a celkově ty další generace se mi nikdy moc nelíbily. Ti tři první byly prostě nejlepší, takže Charmandre, pojď. Jak můžete vidět, vlevo v rohu mám Charmandra, který je můj zatím jediný Pokémon. Má level 5, stejně jako bylo vždy na začátku Leaf Green a Fire Red. Taky měl vždy váš začáteční Pokémon level 5. Tato hra má mnoho možností, co tu můžete dělat. Rozhodně aspoň z začátku. Musíte začít jako normálně v Minecraftu. Budete potřebovat základní suroviny. To, co jsem sebral, je Blue Apricorn, který bude důležitý k výrobě pokebalů. Je zde asi 20 různých druhů pokebalů, což je opravdu rozmanité. Můžete zkoušet, který je lepší, horší. A tak. Sakra. A já bych nejraději našel nějaké pokémonské středisko, co nejdříve. Protože jsou tam přístroje, které bych si jinak musel vytvářet a ty se mi opravdu budou hodit. Charmander level 5 není žádný super silný Pokémon, když tady proti mě vyběhne nějaká 40. Takže v tomto díle spíš budu ukazovat různé Pokémony tady po okolí, než abych něco extrémně vytvářel. V dalším díle bych něco nahrál v offscreenu a poté bychom se vrhli do pozdější části hry. Tato věc se používá k vývoji Eevee na Leafeona tuším. Všude různě po světě jich najdete spoustu, není to nic zácného. Já bych nejraději našel co nejvíce těchto Apricornů a náš první Pokémon tu někde bude. Se mi načítají čanky. A Pidgey level 7. Krása, krása. Bohužel si nemůžu ho chočit. Ale jak vidíte, jsou tu vidět jeho, ta zelená čára ukazuje jeho životy. Vidíme level, že je to Pidgey, to by každý poznal, a že je divoký. Když vyvolám svého, což se dělá klávesou R, tak ještě pod zelenou, zeleným barem vidíme modrý bar, který značí experience, zkušenosti, které získává Charmander z bojů. Tady je Pidgey o to, ten mi na mě moc zautočit, to radši nemůžu riskovat. Jak už jsem říkal, hodně se to podobá Pokémon Fire Red, tudíž, fuj, růžovej, ten je skoro k ničemu, ale vemu ho. Tudíž ten, kdo se vyzná v Pokémon Fire Red, lomeno Leaf Green a jim podobným verzím, tu bude mít výhodu, protože útoky získávají Pokémoni na totožných levelech. A co tady máme? Samozřejmě tamhle ta hrouda čehosi. Oh, další Charmander. Tady ta hrouda čehosi, to je NPCčko, můžete je vyzvat. Je tu několik různých druhů NPCček, samozřejmě ten má level 22, takže bude mít Pokémony okolo toho levelu, což opravdu nebudu riskovat. Charmander level 15, no. S tou by mi bylo snadný podřízení. Pidgey, já to taky utočit nebudu. Charmeleon. Ne. Tak, a toto je souboj.
Já nemám žádnou šanci ho porazit, tak se pokusím utíct. Sakra, sakra, sakra. No, dobrý. To bylo rychlý, takže teď ho mám. Velký kus kamení. Takže teď si budu potřebovat svého Charmandera oživit, pokud možno v pokémonském středisku, které bych nejraději našel. Ten Onix se nějak buguje. To je ale... ohava. Fuj, nemohl se. No, dobrý, necháme ho tady svému osudu. Na pokémony tady narážíte opravdu často, takže to není žádná extrémní vzácnost. Někteří jsou samozřejmě vzácnější než jiní. Třeba pouště jsou plné senčrů a podobně. Digletů, Dactrium. Si vylezu na kopeček obruhle a cvitýlko. Tam nic. Tam jsem přišel. Půjdeme tam tím směrem, ale prvně si vyrobím crafting table. A všechny potřebné věci. Tak. No. Jak už jsem říkal, potřebujete začínat jako v normálním Minecraftu, takže základní věci. Základní těžení, to je všechno potřeba. Jinak materiálu tu není o mnoho víc než v normálním Minecraftu, je tu navíc akorát aluminium, které můžete vykopat. Pak dále můžete vykopat šardy neboli střípky, když to takhle řeknu, různých evolučních kamenů, což jsou water, leaf a potom ještě tam fire a storm, ne storm, thunder blskový. Těch potřebujete 9, abyste vytvořili jeden velký kámen. Tak, kámen. Já v tomto partu se opravdu pokusím najít to středisko, trochu ukázat zdejší krajiny, co se tu dá najít. A legendary has spawned in Sunflower Plains biome. V Sunflower Plains se myslím spawnuje Moltres nebo Rayquaza. Něco takového, takže mám ve světě spawnutou Rayquazu. Moltres se spawnuje přes Shrine, to jsem řekl blbost. A tamhle máme první shard. Doufám, že se dá vykopat kamenným krumpáčem. Toto je Thunderstone shard. Ano, mám ho. Tak. Graveler. Těch onyxů je tady docela dost. Ne, já vlastně nemůžu otočit na Magikarpa, když mám mrtvýho Charmandera. Magikarp je stejný salát jako všude jinde. Jediné, co vám udělá, je splash, který nic nedělá. Ne, zase růžová. Když se takhle budete procházet po divočině, často narazíte na dva zápasící divoké pokémony, kteří se prostě snaží zabít. Dočetl jsem se, že v Grevlu se dá najít od úrovně 12 do úrovně 50, tak se tam dají najít fosílie. Úplně nevím, na jaký jsem úrovni, ale to asi je docela jedno. Pak jsou tu samozřejmě Pokémon bossové. Ty poznáte podle toho, že mají jinou barvu než normální Pokémon. Jsou 4 druhy. Yellow, red, green a myslím purple nebo něco takového. Tamhle další NPCčka, gloom. Opravdu je na některých těch pokémonů hezké, jak jsou takový kulatí prostě. Podívejte se tady na toho ošklivýho glooma. Ještě že má level 43. No. Tam byl nějakým směrem pokračovat. O, ne. Pak se tu dají najít looty. Nebo looty. Prostě tu najdete random, nejsou to chesty, ale jsou to prostě různé druhy pokebalů, ve kterých jsou edry, pokebaly a všechny tyhle blbosti, které potřebujete k zápasení. Většina z nich se nedá nějak vytvořit, třeba použdy se dají vytvořit stejně jako rare candy
Ale to všechno si ukážeme v pozdější fázi hry. A tady budu spíš pobíhat, můžete se kochat, jaký jsou tady druhý Pokémon. No Raticate, ty se ženostná pobluda. Vypadá to trochu jako Epps. Fuj. A nebudeme ho pomlouvat. Ještě mi to zakáže, abych tady natáčel. Magikarp. Tak. Ale já už chci středisko. No pokud se mi ho nepodaří v tomto partu najít, tak ho najdu v offscreenu. Nebo natěžím suroviny, abych si mohl vytvořit... heal stationy. Nebo jak to mám říkat. Zároveň natěžím suroviny na hammer, na kovadlinu, abychom si mohli vytvářet pokebaly. A abych nebyl takový úplný loser, protože teď opravdu jsem hodně chudej. To si budeme namlouvat. No, tamhle to vypadá zajímavě. Až nadpřirozeně. Ve třech biomech se dají najít shriny. Do těch se vloží stone, jako myslím stone, jako třeba waterstone, leafstone, smíchaný s orbem. A potom se spawne Articuno, Moltres, Zapdos. A samozřejmě je potom hodně obtížné ho chytit, protože mají prostě OP všechno. A jsou to vysoké levely a nízký catch rating. Ale dá se to, když si vytvoříte spoustu pokeballů. Sílové. Ti jsou hodně užiteční, protože se můžou někdy na levelu 42, tak nějak, nebo 38, naučit dive. Což se opravdu hodí, protože se můžete potápět. A jedině na dnu oceánu jsou stone shardy. Butterstone shardy přesněji. Pimplap, pěkný. Piplap, no tebe bych si chtěl, kdybych chtěl pokebalí a... No ty seš ale ošklivý pelikán. No fujky, běžíme pryč. Tam něco svítí, myslím si, že by to mohl být loot, pokud to není láva. Já se říkám loot, já jsem ten loser. Hop. Ne, je to čestá nemo. Je to strom s dotinou 3x3, vidíme masturbal. A máme DM61 Will-O-Wisp, což je na Fire Pokémony. Ale je to docela, jo, může to zapálit. Ještě tady byla torčka, že jo. Kde je? Dvě. To bereme sebou. Tak. A jdeme. Ještě k těm masturbalům. Je škoda, v dřívejších verzích se dali vyrábět. Sice složitě, ale dali se vyrábět. A teď už se dají vybojovat pouze od těch boss Pokémonů. Tu už seš ale bugnu, dej hajzl. Tak se tady zůstaň. Ne, já musím mít prázdnou ruku. Já jsem na to přišel. Tak je to. Magneton. Magneton. Doufám, že mě nebudeš pronásledovat, Češku. To se na mě jednou jsem hrál. Přilepil se na mě Magnemite a celou hru mě pronásledoval. Když jsem ho zabil, tak za mnou byl za chvíli znova. Odporný stvoření. Jak říkám, pro některé ice biomy, nebo pro některé biomy jsou prostě typičtí pokémoni. Pro některé biomy jsou typičtí pokémoni, jako třeba tady. Prostě palosvajnové, svajnebové, sílové, jugongové. Tady najdete opravdu hodně, stejně tak pro většinu ostatních jsou typické. Například poušť, jak už jsem říkal, jsou senčurové, senslashové, digleti, daktriové. A tak. Žlutej. Jste přádný. Zemka. Šedej. Takže tamhle jsem někde viděl. Tuším, že 8 druhů těchto epricornů. Já jakmile se někde usadím, tak si je zasadím, protože se to normálně, když kliknete pravým tlačítkem na zem, tak zasadíte. Tamhle je white. Čech potřeba ale red. O, středisko!
Je to tak. Je to tak, mám. Máme středisko a myslím si, že to bude za chvíli. Sakra, mám jsem sobě. Tak, středisko. To nám mi zazvonilo vyzvánění na 15 minut, což bude konec našeho dílu. Krásné středisko, krásné. Tady si založíme dočasný tábor, sem se budu vracet, protože opravdu tyto přístroje vytvořit by trvalo docela dlouho. Toto je počítač, zde můžete mít uložené Pokémony. Samozřejmě teď ho tam nemůžu uložit, vždycky musím mít aspoň jednoho u sebe. Ale má to 16 boxů a na každém je 2, 4, 6, 2, 4, 5, 20 míst, takže můžete mít 16x20, 320 Pokémonů. Což je krásné. Tak, to už nepotřebuji, teď vám ukážu ještě, jak se tady tvoří. Hurá, mikrovlnka dovyráběla. Tak, vytvořím si ještě postel. Tady to nebudou potřebovat. Hrají na Peaceful, protože na jiných obtížnostech je to celkem zbytečné, nejsou tu monstra ani třeba prasata, prostě normální mobové. Když porazíte jiného Pokémona, tak získáte z něj loot, například z Meripu se dá získat vlna, což nahrazuje normální zvířata, ale je to zdlouhavé a opravdu s levelem 5 Charmanderem toho moc nevybojuji. Tak. A to bude konec našeho dílu. Do příště zahraji v offscreenu a zatím se na vás budu těšit. Ahoj!